To jsem se vyspal, tak já si dodat svoji snídaní. Aha, ten dort je výborný. Dneska si. Kdo to klepe? Chceš do Squid Game? Squid Game. Tak já? Tak pojď do dodávky. OK. A kam vlastně pojedeme? Moc se ptáš, radši tě uspím. Kde to jsem? Ahoj, já jsem na tebe už dlouho čekal. Kdo jsi? Já jsem frontman a první hra je červená zelená. Znáš Squid Game? Co je to Squid Game? Squid Game je hra na oliheň český. A první hra je červená zelená. A jaké jsou pravidla? Pravidla jsou: řeknu zelená, můžeš jít. Řeknu, dám tady červený blok. Nesmíš nikam jít. Aha. Musíš prostě stát na místě a nesmíš ani pohnout hlavou. Pohneš hlavou a úplně tě rozdrtím. Hele, prostě tak. A pak musíš běžet a až proběhneš čáro, vyhrál jsi. Ale nesmíš dělat ani pohnout se. Nesmíš ani použít žádnej emotikon. OK. Takže, Počkej, frontmane, smím si ještě před hraním zatančit? tak jo. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Tak OK. Tak jdeme na to. Jdeme teda na to? Jo, jdeme. Tak, 3, 2, 1, teď.